Krásný dobrý večer, přátelé, je tady pátek, 21. hodina a stream samozřejmě, no jak jinak. Já už jsem se dneska nemohl dočkat, protože mám tolik tady věcí, na které vás musím upozornit, jo. A tak, no, začnu anketou, jako vždycky. A prosím, pište taky do chatu tady vaše názory, já se na ně podívám. Jednak během vysílání a jednak to je potom moje krato chvíle doma vždycky. Jo, v posteli s iPadem usínám e, v pátek vždycky. Tak, e, a ta otázka zní, jo, kde se k tomu dostaneme. Jste pro? jste pro zvýšení poplatků za českou televizi a český rozhlas. E, za chvíli vysvětlím, proč se na to ptám zrovna dneska. A zatím je tady 894 hlasů, to je už vidím 900 zase, to tady skáče velmi rychle, 904, a 2% z vás říkají ano, jste pro zvýšení poplatků a 98%, jasně je to tak správně, zatím říkáte, že ne, no, vidíte, 900, to je, to je nějaká podezřelá rychlost. Už je tam přes tisíc hlasů. <laughs> Dobře. Hlasujte a hlavně to třeba komentujte tady v, v chatu, protože to je důležitý. Za chvilku řeknu. Jo. Na úvod je Pepo. Přineste mi tam, já jsem zapomněl, jo, tam máme u mikrovlnky tu slivovici. Musím ukázat, jakou krásnou jsme tady dostali od pána, co tady dneska byl. Celý odpoledne na to myslím a potom na to zapomenu, tak Pepa mě to spéčí um, a s láskou přinese. No, začnu tím, že uh, tady u nás v XTV, jo, tady mi to takhle hoďte na kraj, to je úvodní děkovačka, abych nezapomněl, podívejte se, jo, to ocením i já, starý, starý nepíč alkoholu, jakou jsme dostali tady krásnou slivovici domácí pre, jo od Zdeňka Umlaufa. Pane Umlaufe, děkujeme, doufám, že to nerozbiju, protože jo, a to my tady jako využijeme, protože každou chvíli sem přijde někdo, jo, kdo si dá rád eh, kapku alkoholu eh, třeba na posilnění při vysílání streamu dlouhého, že? No, tak... Eh, to říkám, tak, no, takže Jakovačka. Pak tady mám dvě obálky, neboli vrácené, vrácené dobírky. To znamená čtyři ještě vstupenky na 6. dubna. Jo? Už jsou v systému, takže na e-shopu XTV jsou ke koupě ušich. Asi určitě víc nebude, protože už ani ty vrácené dobírky. Jo? Jedna dobírka, já se schválně dívám, VACOV, kde může být takový VACOV? A druhá dobírka je Ústí nad Labem, Větrná ulice. No. Tak, stupenky jsou tady, ty jsou deaktivované a jsou tam připravený v systému nový, takže si musíte tratištěnou stupenku, jestli chcete. Na 6. vrcholí přípravy, to je jasný. A já vám musím říct, že a, v hloubi duše tedy doufám a věřím v to, že i Miloš Zeman se do té doby vyzdraví, abychom měli uh, sestavu kompletní. Je tam připraveno uh, jedno překvapení a to nesmím říct, to nesmím ani naznačit, takže to překvapení taky potvrdilo, <laughs> že, že tam bude 6. včas na místě. No a uh, už je na stránce 7 let s vámi jakýsi uh, hrubý plán, jo, s kterým se ještě bude časový. No, tak můžu tam, jenom abyste věděli, co tam všechno bude. sedm let s vámi na stránkách XTV a když si jedete dolů, tak je tam, uh, uh, jo, kdy bude otevřený sále, že bude ve 13 hodin otevřený. Na úvod bude potrženo sečteno speciál, jo, ve 14.10 to začne. Potom bude x s so hostem, za stranu a za lidi, speciál, já s paní Stonikovou, přísně tajná show, to budou tři Pánové Macinka, Turek a Pikora, na to se teda těším moc. Vilzonova 10, speciální, Vilzonová, jaká už, jako, už nikdy nebude asi, <laughs> jestli to přežijeme s panem Holcem. Pak bude um, téměř hodiná přestávka, protože bude o velká autogramiáda. Kdo bude chtít, budou tam všichni naši streameři a naši hosté všelijací. Jo. A Xtalk potom s VIP hostem, pak bude drobná pauza a potom budou argumenty XTV, no tam bychom nejraději měli nejméně jednoho prezidenta, ale předpokládám, že tam budeme mít oba dva. v To doufám, i když vím, že Miloš Zeman je v nemocnici, jo, trošku bojuje se zdravím, ale máme takové zprávy, že to vypadá, vypadá dobře. Dneska jsem sledoval na YouTube trošku s údivem, musím říct, tiskovou konferenci, kde se asi 8 doktorů. Myslím, že to je na, na, kanále Prima CNN. A já nevím, jestli to tak má dělat, jestli to je v pořádku, a jestli to vlastně určitě to bylo se souhlasem Miloše Zemana a jeho rodiny. A oni tam ti doktoři jako vysvětlovali dopodrobná, co všechno. Jo, a Jaká je prognóza a co, a na, na jaký pokoj a všechny detaily. Já jsem si teda říkal, že chápu, že to možná patří k té prezidentské funkci, že když je někdo v úřadu, tak dobře. A taky pevně doufám, že o tomto Miloš Zeman ví. Jo. A novináři samozřejmě všetečními dotazy, a co jste přesně dělali a jak jste to řezali, a co jste. A rozumím tomu, že nemocnice, slavná, největší česká, bez zesporu, výborná, Motol, chce taky prodat svoji práci, jo, tomu taky rozumím, ale toto jsem teda tak jako zvedal obočí a kroutil hlavou, jestli, jestli to má vypadat takhle. No, nicméně, co je mě potom, že jo, velmi správně. Tady píše Jarka, vždyť už není v úřadu, to nechápu, já to taky nechápu. Ale sporu to muselo být tak, že někdo z blízkých, Miloš Zemana, pravděpodobně rodina, nebo někdo k tomu museli dát souhlas. No. Právo první noci má dnes Viktor Grossman. Zdravím pana Principala a Krotitele, pana Holce a paní Karola. Držím palce k Saverovým duetům Vilzo, Milzonova 10 za stranu A za lidi. Vítěz Chebu. Vítěz, zdravím vás do Chebu. taxikářka Jana Aleksandra Krátká, to je taková tradiční sestava, kde je Milada dneska. No, má uh, si spožení, uh, Stanislav Jež, dobrý večer, I jsem tu novic, ale sleduji vás dlouho konečně mezi normálními lidmi. No na to já jsem vždycky opatrný, <laughs> Takový to, kdo je normální a kdo... Samozřejmě to si všichni myslíme, že jsme normální, jo? ale zaprvé žijeme v době, kdy už je, kdy už je normální naprosto všechno, a já si vždycky kladu otázku nad tím jako normální, kdo určuje ty normy, jo? Když, jsme, když je něco normální. Ale tak řekněme mezi zpřízněnými, to by mě, z toho bych měl i radost. Tak Radovan píše, dobrý, hezký večer všem normálním lidem, už jsme tady zase. Díky za to, že jste, nesítím se, aspoň tak izolovaný. <laughs> no snad ne. Peťka. Peťka, Peťka z Maneru byla, i s Aldem byli v denníčku, no, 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 no. Martin, zdravím Xavera Zvolského, ať mu to jde od úst a od ruky, děkuju. Pan Zvolský má volno, paní z baráku nekomunikuje, píše Miroslav. <laughs> Já chápu, že pan Zvolský je pro vás dobrá zábava, rozumím. No ale když paní teď dlouho by prostě nešurovala chodbu, no, tak já za to nemůžu. Počkejte, tady cinkají nějaký podezřelý maily. Tak dvě vstupenky prodaný, rovnou řeknu kam, na Prahu 5. A další jedna vstupenka si objednává někdo, nebudu jmenovat, do Zruč nad Sázavou. Uh. No přijde vám to poštou, stihnete to. Takže tím pádem je tam ještě asi jedna, bych tak typoval. No. Uh, Martin Martin se tady, Leona Benglová, dobrý večer, pane Xavere, uh, dobrý večer přeji také vám všem. Vidíte, jak Leona je navázorná. Um, pak jsou tady noví členové, čtyři dny starý rozhovor Fialy s Čestmírem, ne, na to se, to se opravdu dá přežít. Um, jasně, no tak uh, proč ne zase? Tak není to pana Čestmíra, to není taky povinný, ne? Musím se zastat a já si ten rád poslechnu, co říká pan Fiala, protože jeho názory se tak jako posunujou. Jo? Dneska to dokonce v XTV o tom mluvil Václav Klaus. Říkal, že si vzpomíná na uh, články a vyjádření Petra Fialy v době, kdy ještě nebyl ani ministrem školství na premiérem a články směrem k Evropské unii a že to bylo sakra něco jiného, než prezentuje dneska, tak já myslím, že je zase na druhou dobrý pozorovat, jak se koroučka jo, pohybuje. Takže to, to prostě je v pohodě. Ahoj, akorát jsem dokoukal rozhovor Harnatého Turka s opiátem. Co to je s opiátem? Cože? Nevíte? Na Prima News. No, nevím, co s opiátem. A dobrý. Eva Ondřejová nás tedy zdraví, taky díky. Mescalero, Mescalero. Příjemný večer přeju panu principálovi. Děkujem za včerajší vilzonku. Cítil jsem se jako součást vysílání a já patřím mezi lidi, co drží pest. Pest, jako přeložím, jo? Až Pěs, ty pěsti. Meskalero, děkujeme a vy tam máte zítra na Slovensku ty volby. Já to teda sleduju, jsem velmi zvědav, jak to dopadne. Nevsadil bych si teda v této chvíli asi na nikoho, jako na tutovku, ale předpokládám, že vyhraje ten Pellegrini. Slyšel jsem, že se mu v politických kuloárech říká Pele. <laughs> Takže předpokládám, že vyhraje Pele a že to tam odvolíte dobře. Důležité, aby postoupil bez do druhého kolano, uvidíme. Držím palce Slovákům, ať si zvolí dobře. A já teda jsem demokrat, často to tady o sobě říkám, snažím se to i dodržovat. A ať si Slováci vyberou za prezidenta kohokoliv, jak to budu respektovat třeba se mi to nebude moc líbit, a říkat, je to jejich prezident a nebudu říkat nic o zhoršení vztahu a jo. No tak to, ale já můžu říkat, co chci, že? Tak, Xavere, kde máte jsem pro úplné zrušení poplatku, tady někdo píše. No? To je až druhá kapitola, jo, to je, začneme teda těma poplatkama, měl teda jiný pořadí. Řeknu vám proč? Zaprvé jsme měli teď ve středu jednání Rady české televize, na tom kanále, kde dávám ty moje deníčky, dnes už 40 32. deníček hážu tady link do četu pro jistotu, jo, protože premiéra, premiéra bude ve 2230. No nějak se mi to hromadí, pardon, ještě teda řeknu něco a k těm denníčkům, abych nezapomněl. Já jsem tady za, zaznamenal včera, když tady byla horká linka s Atomio Okamura, v úterý, když vysílal pan Macinka, jo, tak vždycky tady někdo napsal, že se musí končit kvůli tomu, že je denníček. Vůbec to tak není, prosím vás. Jo. Deníček s tím nemá moc co dělat, naopak deníček vždycky posunujeme premiéru, jak tady kdo vysílá s panem Macinkou, který přišel vysílat v úterý, jak jsem se, jsme se tady potkali, já jsem říkal, Petře, kdy bude konec, já po konci streamu zhruba na plánu deníček. A Petr mě říkal, musím ještě někam jet, bude to ve 22.15, že skončí. Říkám, OK, mám, ho na, mám premiéru deníčku na 22.15, ano. No a potom to tam říkal, že, že bude končit, že bude deníček a někdo z toho vyvozuje, že musí končit stream. Není to vůbec tak, jo? to jsou dvě úplně. Takže z, toho, z, tohoto pohledu můžete být úplně v klidu. Tak to je jedna věc. Jednání Rady České televize bylo, jo, a já jsem na ten můj kanál, na to Xaver, tam jaký deníček, střihnul takové video, kdy já se tam uh, maličko peru za uh, koncesionáře nebo poplatní, uh, platební, řekněme, nebo ty platící diváky, já nevím, jak to říct, občany povinně. A protože tam uh, seděl ředitel ČT24, toho spravodajského kanálu, nepse uh, zpráva o ČT24 se uh, projednávala, tak to tam kladu dlouhý dotaz, pak tam odpovídá pan ředitel Souček, pak tam zase já mám nějakou připomínku, pak odpovídá ten pan ředitel do kanálu. Puste si to, abyste věděli, že tam vůbec v té radě se občas jako aspoň snažíme poprat za ty diváky. Jo. Ale co musím říct, že vlastně už když pan generální ředitel České televize má svoje okénko a říká tam úspěchy za dobu, co jsme se nevěděli, od poslední rady, tak pořád se tam jako probírají ty poplatky. Oni jsou na tom úplně nějak ujetí v té, televiz v té televizi, respektive asi cítí větší peníze a takže se za to bojuje. Já nejsem pro zvýšení poplatků. Já jsem dokonce říkal, že, by mě, že si umím představit, že by se platili dobrovolně, a pak, když vychází ze všech, ze všech průzkumů, ta česká televize jako nejoblíbenější a nejdůvěryhodnější, a tak samozřejmě otázka je, kdo ty průzkumy uh, zadává, kdo je pak dělá, to už je věc druhá. Tak uh, myslím, že řada z nás by si ráda platila, že třeba víc než 135 korun měsíčně. No, ale je to tam hlavní téma, vlastně, co mluví o čemkoliv. Já jsem generálního součka z velké části volil kvůli tomu, že slíbil návrat ČT Trojky pro diváky, no tak teď už říkal, už toho trošku couvá a říkal, že pokud se zvýší poplatky vlastně, on tam na to odpovídá, tak jako na tom jednání rady jakým dalším způsobem, ale v podstatě je to tak. No a co s tím teda velmi úzce souvisí, jo? Já jsem dnes dostal přátelé do datové schránky dopis od Českého rozhlasu. Médium veřejné služby a e, sdělují mě, dokonce to má jednací číslo, jo. E, sdělení ve věci oznamovací povinnosti e, poplatníka rozhlasového poplatku. A sdělují mě, že e, vlastně neevidují. E, že bych platil televizní, eh, promiňte, rozhlasový poplatek. Když pominu, když pominu tu skutečnost, že ho platím, jo, tak mm, oni tady i píší, že jako fyzická podnikající osoba, neboli ičo, když podnikatel ke, ke kterému podnikání, podnikatel ke svému podnikání alespoň jedenkrát za měsíc využívá rozhlasový přijímač, <laughs> řekněte kdo ke svému podnikání využívá rozhlasový přijímač. No dobře, píše například v provozovně. Má ze zákona povinnost platit rozhlasový poplatek z každého rozhlasového přijímače. A to tady píšou, což jako... Krom toho, že, to je celý fízlování se vším všudy a že si ten český rozhlas, který já nepovažuji za objektivní a už nechci Vyvolávat žádné různice vedení Českého rozhlasu považuji za velmi nekorektní a myslím si, že ten ředitel, že ten ředitel, pan Zavora se jmenuje, už tam dávno neměl být, protože on to, on to ani tak není ředitel rozhlasu jako lobista. a ještě nepo ještě po nás takhle tvrdě. Jo? A teď, teď si vyslechněte, co, vám, co tady píšou. Za rozhlasový přijímač se ze zákona považuje například autorádio, radiobudík, mini mikrověž, rádio umožňující příjem vysílání ve formátu VKV, FM, SVAM, DAP a DAP, počítač, notebook s VKV, FM nebo DVB pomlčka T lomeno T2 lomeno C tunerem, televize se set-top boxem nebo tunerem pro příjem DVB T, T2, SC, jo, tak píšou, aby tam to vlastně obsahuje úplně všechno, kabelové TV, IPTV a nebo Smart TV. Tak já jediný, co tady vlastně, jo, je to auto. Jak mi to dnes e, auto Protože e, jim už jsem si zpracoval odpověď a že prosím, aby přišli udělat kontrolu ke mně domů, abych měl čistý svědomí. Někdo z českého rozhlasu mohl by přijít třeba ten pan Zavoral, e, nebo poslat někoho z těch podržtašků svých, z těch ostatních podrazáčků. A e, já bych prosil, aby zkontrolovali třeba budík doma u mě. Jo. Já mám budík, který nemá rádio a chtěl bych to mít černý na bílým. Dnes jsem volal do, do firmy, od kterém jsem si koupil auto a v tom principu prostě chci jít tak daleko. Požádám je, protože tím autem jezdím týden, jestli by z toho auta mohli vymontovat autorádio. Já ho tam nepotřebuju, anebo nějakým, to musí jít nějakým způsobem třeba Zablokovat tomu systému, aby mě dali potvrzení, že to, rádi že to auto nemá e, rádio. Já si tam přinesu flašku nebo něco a už z toho principu, abych, já vím, že nebo 45 korun měsíčně, oni chtějí, jo, tvrdě, ale e, já myslím, že tomuto se nemá podlíhat. Takže já si vyřeším auto, nechám si zkontrolovat budík, mikrověž, nemám nic takového podnikání, podnikání, používám na počítači ani na, na notebook v VKV nemám ani FM. Toto považuji za drzost samozřejmě a e, podotýkám ještě navíc, že to platím. <laughs> že oni oni asi mají potřebují prachy na ty slinty, tak e, si řekli, že pár lidí takhle obešlou, že on se někdo lekne a bude, řekne si dám 45 korun a já ne. Já se na ten skandálek docela těším. A se smolím nějakou hezkou odpověď o víkendu, třeba příští pátek vám ji tady přečtu, protože úplně krátká nebude. jo. Drzost. Pozor na to, přátelé. Můžete skončit s exekutorem na krku a ti lidi jsou bezvolení. Je to jedno, chtějí jenom prachy. 21.25, mě to nějak utíká dneska. Tak, Pepo, připravte mi první ukázku, přátelé. Mým hostem teď v týdnu v XTV byl doktor Jaroslav Kravka, což je člověk, kterého roky, desítky let se známe. Pamatuju si Jarka ještě, kdy teda neměl bílý vous, <laughs> ale je to nesmírně chytrý člověk, je to televizní dramaturg, který vysvětlujeme taky na začátku toho pořadu, Dělal v České televizi Brno-banánové rybičky, přezůvky sebou s bratry Nedvědy a tak, točil dramaturgu a řadu filmů. Dneska je to pedagog, spisovatel taky a člověk, který taky mimo jiné rozumí té televizní zábavě. Pozval jsem ho s velkou radostí, protože Jarek má novou knížku, takovou jako povídkovou, takovou glosující. Už jsem se do toho trošku začetl, je to velmi vtipný. Ale je to jeden z lidí, kteří prostě mají o čem povídat a, a možná se podívejte na kousek. Víš, já často slyším i debaty na téma, jestli veřejnoprávní média, mm -hmm. zejména tedy Česká televize a Český rozhlas, tiskovou mm -hmm. kancelář nechme asi stranou, jestli nerezignovali na práci s českými tvůrci. A ty, Jarku, mimo jiné, jsi také pedagogem a s těmi začínajícími tvůrci e, si pracuješ a víš o nich. Tak já se ptám, jestli e, nahlíženo tvýma očima je nutné, abychom kupovali ustálené formáty, tu od BBC, tu od Fremantle Media nebo Endemol, nebo jak se jmenují všechny ty mm -mm. světové firmy. Zkrátka a dobře, v této zemi jsme uměli dělat televizní zábavu úspěšnou. Mm -hmm. A mám pocit, že ti čeští tvůrci prostě nemají servis od české televize. Tak na toto se teď ptám. Víš, to je na, na tuhle otázku, která je jednoduše položena, se dá dost těžko odpovědět. E, já si myslím, že jestliže je někde nějaký dobrý výrobek, ku příkladu nějaké auto, které zrovna potřebuješ k výkonu svého zaměstnání nebo k výkonu svých zábavy, tak si prostě to auto koupíš od toho výrobce, protože on to umí a on to, on to udělal dobře. Takže si myslím, že je vhodné kupovat některé formáty. Samozřejmě můžeš říct, že z televizní obrazovky jakoby zmizely takový ty velký show, který já jsem dělal s Jirkou, s Jirkou Adamcem kdysi, kdysi dávno. Dokonce jsem někde četl, že si někdo stěžoval, že na televizní obrazovce už nejsou komici, tak jak býval pan Holzmann a tíhleti tí, tí, tí lidi. Já si osobně myslím, že... Ta televize se jako všechno na světě vyvíjí, a že ta doba těch velkých show, když se podíváme na vysílací schémata velkých televizí, ať už v Německu, v Anglii, nebo ve Velké Británii nebo ve, ve Francii, že ty show jaksi zmizely z televizní obrazovky, že už o ně není takový zájem. Možná se někdy vrátí, já nevím. Rozhovor s doktorem Kravkou už najdete na XTV, anebo na YouTube kanále XTV. Tak. Tomáš tady píše, nechci platit za něco, na co z přesvědčení nekoukám. No, Tomáši, rozumím vám, ale je to bohužel tak, že něco říká zákon a prostě, že zákon musíme respektovat všichni. Takže, ale mám to uvnitř sebe taky tak. Tady ještě. jsem pro zrušení poplatku, dokud to nebude nestraná a aktivistická. No tak aktivistická už je, myslím, <laughs> velmi. To už máte splněno. Dokud nebude nestraná, je složitý. Já to, myslím, že se tam dělají kroky. Nějak jsem po té poslední radě zaznamená jakýsi optimismus u sebe, že ředitel Souček se snaží dělat kroky, aby se některé věci ve spravodajství změnily. Nevím, jestli takový záměr má ten ředitel toho spravodajství, to je jistý pan Mrzena. Už je tam také řadu let, že, takže byl u toho, ale nezbývá než doufat. No. Já si platím, já platím poplatky za obojí, za televizi i za e, rozhlas. abych neporušoval zákon, navíc televizi e, mám a, a dívám se na ní. občas dostanu mail, podívejte se na to a na to, co si o tom myslíte, že, kvůli té radě a tak. Ale oběma vám, milé děti, rozumím, no, co se týče ČT, píše Don Papa, celý nový systém, včetně zákona o médiích, jinak to bude furt dokola. No, myslím, že se teď trošku začalo s, tlačit ve sněmovně na to, aby prošla nějaká ta novela, aby se poplatky zvýšily. Já si, já tomu pořád nevěřím, myslím, že by to muselo vypadat trošku, trošku jinak, ale Bůh ví, tak tato pěti koalice, myslím, že schopná všeho a schopná otočit směr jako kdykoliv, v čemkoliv, tak uvidíme. Ale tady píše Ladislav třeba, jo, když končil Dvořák, rozdal odměny, že televize má dost peněz. No tak jo, tak televize má dost peněz. Tři zaměstnanců ze zákona musí provozovat čtyři kanály, provozují ví kolik. A... Je to, je to složitý, neumím si představit tu debatu, jaká by nastala, kdyby se řeklo, k tak který kanál se zruší jako první. No tak ostatní čt trojka, už je pryč. Pište, já se to všechno přečtu a jsou to opravdu zajímavé věci. Barbar, tady píše Barbar Onan. Dobrý večer, Xavere. Nevíte, jestli už se Macinka omluvil paní Majerové Zahradníkové po tom, co jí ve vysílání ovíněn, Tituloval velmi sprostěno. Myslím, že už je to kauza překonaná, za prvé. Petr Macinka s tím nějak naložil, je nutno říci, a na obahu Petra musím říct, že ho to potom velmi mrzelo. A sám říkal, že to přestřelil a tak. Paní Majerová byla hostem XTV teď v tomto týdnu. Za chvilku se podíváme na ukázku a po té, co jsme dotočili ten pořad, tak uh, jsem se za ten incident uh, uh, omluvil já, uh, protože já jsem tento kanál založil a nějak pořád tam to x někde uh, je a já za to pořád cítím jako strejda principál, jakousi odpovědnost. Tak jsem paní uh, Majerovou požádal, se, uh, aby přijala omluvu. Byla v, tom, v této věci skvělá, dali jsme si cigaretu a nějak jsme si to vysvětlili. A ona omluvu přijala, i, i jak se s tím popral, potom Petr, jestli nějak komunikovali, nevím. A mm, já jsem to udělal za ten kanál za XTV a cítil jsem… Proto to také bylo, když ta kauzička začala, nebo proběhla, tak já jsem požádal paní Průční, aby Paní Majerovou pozvala a bylo to tak trošku kvůli tomu, taky, abych potom natáčení si prostě omluvil. Zuzana Majerová v XTalk na XTV a podívejte se na kousek. Když se dívám na ta hlavní témata, která vlastně vy teď prezentujete, a myslím, že tady mám poslední nějakou rešerši z 18., 3. a dnes je 19., mě tam trošku chybí, a vy mě vyvedete s omilu určitě, něco z vašeho oboru, tedy školství. Uh, ano. Jaký má vlastně trikolora postoj, českému školství teď momentálně co i nejvíc vadí a nebo na to téma Rezignovala s odchodem vlastně dalšího profesionála ve školství, pana Klausa Mladšího? Ne, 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 my jsme na to téma v žádném případě nikdy, nikdy tohle téma neignorovali, ale je pravdou, že toto téma v rámci diskuzí a v rámci toho veřejného prostoru nerezonuje a nejsme na, ta, na ně tázáni. To neznamená, že se ním nezabývám nebo nespracovávám. Tak, no tak samozřejmě největší zhoubou školství a všechno, to jsou věci, které k nám přišly v rámci vstupu do Evropské unie od roku 2004. Je ta šílená inkluze, což znamená začlenování a teď pozor, mentálně slabých jedinců. Nemluvíme tady o začlenování dětí s jakýmkoli fyzickým handicapem. To bylo vždy automatické. A inkluze to znamená to, co se tady děje, to, že ve třídě vy máte děti v, rozhr v intelektovém rozhraní, v jakém ji máte, tak to školství dostává neskutečným způsobem na frak. Uh -huh. A všechny tyto věci, ať už likvidace speciálních škol, ať už uh, Počty asistentů ve třídách, ať už děti s těžkými, s těžkými autizmy a narkolepsiemi a jinými vadami, které opravdu potřebují speciální péči, toto tady nikdy nebylo součástí vzdělávacího procesu. Od toho jsme my měli to skvělé speciální školství, kterým se teď, po té, co všichni si vyzkoušeli kolem tu inkluzi, ty západní země pomalu, ale jistě vrací. A my, Implikujeme do našeho školství, nemluvě o ideologických tématech, tak my do toho školství neustále vsouváme věci, které souvisí se vším možným, jenom ne se vzděláváním. A my nemáme vzdělávání ulehčovat. My máme přece ty děti dovést k tomu, aby memorování, já vždycky říkám, protože oni neustále se naváží do, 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 do slov doslov, která byly součástí vzdělávání od věky věku, a to je třeba memorování. Protože když chcete ovlivňovat jakoukoliv společnost a chcete nastolit nějaký nový řád, tak přes koho se to vždycky dělá? Z pravidla nejvíce manipulovatelné jsou děti. Zuzana Majerová, mrkněte na to, myslím, že říká řadu zajímavých věcí i směrem k, těch, k těm evropským volbám a tak. Zdemar píše a ptá se, jak se vede, co je to ta veřejná služba. No, on to pořádně samozřejmě nikdo neví. Ona, on to nějak jako říká zákon, co je ta veřejná mediální služba, vysílání pro menšiny, zpravodajství a tak dále. Jo. Ale ono je to všechno tak ohebné, že rozumíte, podpora podpora kultivace českého jazyka, jenom co všechno, no. což asi teda bude ten seriál Most, <laughs> nebo já nevím, no a právě, takže se začnete ve chvíli, kdy, se, kdy si to přečtete a začnete se tím zabývat, tak zjistíte, že ve vašich očích něco je, něco není, ta veřejná mediální služba, někdo jiný, kdo třeba zasedá v té radě, rada má dneska 18 lidí, že... Tak to může vidět úplně jinak. No, souhlasím s tím, že by se ten zákon mediálního nebo zákon české televizi a českém rozhlasem měl celý smazat a napsat znovu nějak, jo, protože ono se to stále řídí ze zá podle zákona, který, pravda, prošel několika novelama, ale myslím, že je z roku 1991. A jestli je podpora sportu to, že se vysíla, vysílají šipky na ČT24, nebo starý sportovní zápasy, anebo jak říkal vtipně pan Holec, fotbalové utkání mezi Betonem Horažďovice a Sokolem Velemín, tak zase k diskusi. Někdo si může říkat, že jo, někdo ne. Jestli vysílání pořád pro náboženské skupiny, pro věřící, jestli ještě dneska to... Má být, jestli to je veřejná služba, protože věřící mají dneska svoji televizi. Jo? Myslím, jestli to ještě funguje, noje, myslím, že to mají svoji rádio, ProGlas, myslím. A tak, všechno k diskusi a všechno znovu, jo? ale byl bych raději, kdyby to um, udělala nějaká jiná vláda už, protože um, tady těm nevěřím. A um, je potřeba ještě říct, že velká veřejná mediální služba je, když by se něco dělo a nedej bože, jo, teď vidíme ty naše a, předsedy vlád a ministry všechny možní a předsedy, předsedkyně poslaneckých sněmoven, jak oni dělají všechno pro to, aby na nás, aby se pokud možno přitáhli tu válku, já se to úplně bojím, jo. Posílají se zbraní někam, jo. Teď takže aby náhodou ta televize, jo, to zpravodajství ještě nebylo uh, nutné využít pro nějakou takovou věc, to se obávám tak trošku. No, Ondra N. píše, tu flašku rychle a dobře ukryt před Macinkou. No, Ondro, nesouhlasím. Petr Macinka je uh, podle mě výborný streamer a hlavně to musím říct, výborný parťák, fajn, chytrý člověk a... Uh, udělal jednou chybu, Vyjondro. Určitě jste taky udělal nějaké chyby. A vím, že tuto chybu, ž, jako na nalice při živ, živáku, už nikdy neudělá. Na to si můžete spolehnout, takže já bych ji tady s úplně klidným srdcem nechal. jo, A krom toho, že si myslím, že na Petra je spolehnutí. Ksavere, zdravíme z Libochovan, Jozef a Jaruška. Oh, děkujeme, zdravíme do Libochovan. To je libo chovaný, libo chovány, obec v Česku. Už Uř... je pozor. V okrese litoměřice v ústeckém kraji hmm. 586 obyvatel. Nadmorská výška 143 metrů. Starosta Vlastimil Vrbenský. Oh. Ještě? Vypadá starostá. Jsou věci. No taky vás tam zdravím, Dolibochovan. Já jsem tam někdy nebyl asi, ne? Hmm. Hmm. Tak, co říkáte? Vládne mafie. Píše Stanislava C. Večková. Co je mafie? Prostě no. Tak myslím, že po té, co teď začal zvonit, takzvaně, jak se říká v Brně, ten pan Hlubuček, tak vycházejí na jeho různé věci. A to, že to hnutí stany nepochybně napojený a od začátku spojený s nějakým mafiánem panem Redlem a ten, ten je kámoš parťák toho krejčíře zavřenýho někde. No tak to víme všechno. Tak vlastně, no, bohužel, Stanislavo, vidíte, už si to všímá, všímáme. Tak, Stanislava, tam jsem končil. Jak mi to tady poskočí vždycky, to je jako peklo. Marie Metlická, dobrý večer, co říkáte na mazání YouTube strany PRO? A doporučuji dnešní vysílání pana Rajchla, kde čte odpověď ČT k doku obchod se strachem. Nevím, že by mazal YouTube, je to možné, já zase všechno nesleduju. A na vysílání pana Rajchla nevím, jestli mě zbude čas, protože budu číst tady vaše zprávy. A Mám tam ještě něco rozkoukaný taky, jo? A když jsme u toho, tak zítra je ta demonstrace. Zítra je to tak 23. Myslím, že to mají nějak odpoledne, od od na Václavském náměstí. Jsme tady kousek, tak se tam možná zajdu podívat zpovzdálí, jo. Jak víte, já nejsem moc uh, typ na demonstrace, ale uh, tak ta situace v naší zemi už je, bohužel, tak zoufalá, že už i já, jo, nedemonstrační, eh, jo, jísek říkám prostě, asi je nutno demonstrovat. No. Otázka je zase, eh, co to, do jaké míry to může pohnout s věcma. No, přál bych si, aby, aby, něco, jo, aby se něco stalo, ale zaslouží si velký uznání všichni, kdo teda jedou třeba z druhého konce republiky, na demonstraci do Prahy jenom protože už mají všeho dost a že mají pocit, že věci mají být jinak. To je jako klobouk dolů. Jo. Tak, paní Alex v týdnu natáčela. Paní Alex skvělá, ta jenom kvete, musím říct. Dnes tady byla také za náma, k tomu se dostaneme, ale měla ve svém pořadu Jana Zahradila, poslance, europoslance a takovýho pravověrného ODSáka, jo. Člověk, jehož názoru si vážím a říkám si, kam lidi s tímto pohledem na svět a s tímto myšlením z ODSky zmizeli. Pořád je to pro mě jako záhada století. Na ten rozvor se určitě podívejte už kvůli tomu, abyste uznali, jak Alex v tom je výborná. P za vším hledají babiše, nebo za všechno může babiš? Tak, to má Kuba pravdu, že ten antibabiš jako je lepidlo té současné vládní koalice do značné míry. Určitě ODS a dejme tomu Piráti mají spolu velmi málo společného, nebo měli spolu velmi málo společného, možná, že už to úplně neplatí. Já myslím, že skutečně ten fenomen, ten antibabiš, že to zafungovalo teda jednou v těch volbách 2021, mám velké pochybnosti o tom, že to zafunguje znovu. A myslím, že to ani není zdravé, jako úplně tak jako demonizovat jednu figuru na té politické scéně, On v ano není zdaleka jenom Babiš, už tam jsou i jiné viditelné postavy. A podle mě jsou to prostě, to jsou standardní politici, se kterými prostě je možné se bavit, nesouhlasit s nimi, prostě vláda, opozice a spolu bojují tvrdě, ale prosím pěkně, ať tady není snaha tu opozici nebo její voliče vymístit někam úplně mimo demokratické spektrum, což mám pocit, že někteří vládní politici téměř jako se snaží udělat. Jo? Mm. Já považuji za chybu. A ten antibabiš podle mě už prostě fungovat nebude. Už ten, ta, tahle, ta, jakoby, tenhle apel na ty voliče už vyvanul. Mhm. Čili jednou to posloužilo a po druhý už se to nebude opakovat, podle no, vás. to Řeknám, jako ukáže se to v roce 2025 s jakou strategií vlastně ta vláda, speciálně ODS, jakou půjde do těch velkých parlamentních voleb. A já bych teda strategii, jednoduchou strategii anti -babiš, já už bych nedoporučoval. Hmm. Podívejte, ODS a ANO spolupracují na krajských úrovních, v celé řadě krajských koalic. Samozřejmě někdo může namítat, že krajská politika je něco jiného než celostátní politika. ANO to tak je. A když si vezmete ten program ANO, třeba do eurovoleb, do těch letošních, no tak já tam čtu teze, ze kterými já jsem kandidoval za ODS do Evropského parlamentu v roce 2014. Třeba. Jo. Takže je vidět, že oni prostě převzali část toho našeho programu, převzali tu část, kterou my jsme mimochodem opustili nebo posunuli se na tu půdu, kterou my jsme vyklidili. To je taková ta pozice toho, toho národního konzervatismu, jak se to teď politologicky nazývá. A udělali to asi chytře, protože zjevně jim to nějaké voliče přineslo. Takže já beru, ano, jako dneska standardní politický subjekt, který dokonce lze už i definovat. Není to už žádná nějaká bestvará hmota, která se přelévá a vlastně nemá žádný obsah. A myslím si, že můžeme s nimi nejenom komunikovat, ale že za určitých okolností prostě politika je umění možného, že bychom se neměli vzpírat i myšlence. Že se třeba potkáme v nějaké budoucí vládě? Jan Zahradil, bylo to velmi zajímavé, co říkal u Alex, a on vlastně velmi jemně a trošku vznešeně říká, že si je vědomí toho, že ODSK tím, jak vystupuje a tím, jak podrazila svoje voliče spojením tady s těma dalšíma ministranama, tak vehnala spoustu voličů do tva, do náruče Andrej Babišovi, což on tam vlastně vysvětloval, že? A uh, už to ukazují i ty průzkumy. Jo? takže. No, ale volby jsou ještě relativně daleko. Káťa píše, Ksaver, velké díky za včerejší horkou linku. A s Turkem byl na Pirát. Jo tak, jo, jasně, nějaký Pirát, jasně, kdo jiný. No, horká linka Tomio Okamura, byl mrkněte taky na to. Já jsem teda stihnul až druhou půlku, ale mm, je to, je to velmi fajn formát. Roman Havlíček, dobrý večer. Fiala v daném videu řekl, že jim opozice závidí. Jak se jim vše daří? <laughs> jo, tam Tyve, tak říká, tak... Na to, už, není co říct. to je prostě... <laughs> Meskalero, chyba lávky ospravedlním sám, malo být půst. Jo, jasně, díky. Stanislava posílá kilo, díky Stanislavo. K ustaral ty chlebič na, na ty chlebičky fotku pana holce, když vám je platí, to jsem ještě neudělal, to je pravda, na to jsem popravdě zapomněl. Zdravím pane principále, na to, že Okamura dělal v XTV svůj první stream, Klobouk dolů, zvládl to na jedničku, e, za mě tedy dobrý. No, tak to jsem rád, to jsem rád. Stanislav Kohout, pane radní, včera jste byl na radě super, nedělejte se, bylo to předevčírem, Stanislavé, jenom drobnost a děkuji za to. Jenže je to trošku jako z jistého úhlu pohledu marný boj. E, hezky jste to řekl s tou sledovaností, píše Drahomíra Navrátilová. Teď nevím, paní Drahomíro, nebo Drahomíro, co máš, nebo máte na mysli, co jsem řekl o sledovanosti, tak. tady zase někdo píše pro změnu, Tomio byl dost chaotický, jasný. Tak co člověk to názor. Daniel L., tak jsem jednu stupenku přikoupil. Přiberu syna, těším se na duben i se ženou. Danieli, co dělal dobře a těšíme se. Už to vlastně je od zítřka za 14 dnů, nebo za třetí? Teď jsem se úplně vyděsil. No, tak ono je to od zítřka za 14 dnů, přátelé. No, to nám to teda uteklo. No, no. Já doufám, že budeme v komplet sestavě, že to že už nás nepotkají žádná, žádné složitosti, protože e, náš pan šéf ansámblu tady celého, jo jako ještě e, Jitřenka, jo, tak má m, dneska novou nohu po operaci, jo, něco mu tam strčili nebo vyndali nebo něco, aby e, kopita už bude mít v pořádku, tak teď už se budeme soustředit jenom e, na to, aby to 6. bylo dobrý, ale m, a, Zažíváme si e, složitá období, že? <laughs> Ten čas letí. To bylo nedávno. Co jsem si říkal, zase otravujou s, s narozkama, když je to za půl roku a ono už to bude za 14 dnů. Nemáte pravdu. Xaver no. dobře jim dává rozhovor. Na radě jsem slyšel a ti podržtaškové na rozhlase. Mm. Bys to měl jaký pustit, podržtaškové. E, taková jako podržtaškové. Strašidelná jako věc. No, už je to pryč. Tak jediné, na čem se ČRO může točit, je možnost pošlechu rádia v počítači. No, Martine, může? Já už jsem to tady, já už to nebudu číst. Se točí na čině. Na čem chce, ale já o tě 45 korun měsíčně budu bojovat. <laughs> Je to třetina, třetina nebo půlka krabičky cigaret, ale nedá se nic dělat. Uh... Páďo, za vaši odvahu v radě ČT a postoj k podržtaškům v ČRO. Těším se na 6. dubna, ať se nám prezident Zemant uzdraví. Taky bych si to přál a ono to prý jako směřuje k dobrému. To bude ještě, budou ještě doktoři udělat dvě, tři tiskovky a už bude dobře. <laughs> S tím aktivismem v ČT, e, jsem to nechtěně napsal v opačném smyslu, já to pochopil, to byl vtipek, small soldier, x jasný. Michal Macháček, Michel Spišel, Michel spíšel. Micheli, dlouho jsem o vás neslyšel. Měli bychom se vidět kafe rychlý. Jsem velmi smutný, že nemohu být na Mídanu v tom hotelu. Budu zahraničí, dezoláti, zlomte vás. E, Myšeli, vy taková stěžení osoba nebudete šestýho. Tak to bych se na to podíval. Abych si pro vás do těch pišel nepřijel. A tak kafe, ale můžeme vypít, ne, prosím vás. A v zahraničí, zahraničí, zahraničí bude i po 6. dubnu, tam můžete jít kdykoliv, ale ten top hotel bude jenom jeden. Michel, ještě to zvažte, zrovna rád, vás bych tam teda rád viděl. Okamura byl super, rádio z auta nejde odstranit, říkají odborníci na radě, Sím to nandal super, dnes černý outfit, ale přesto je vidět, že si zhubl. <laughs> píše Věrka, 8, 9, 1, 7. Věrko, ty víš, co mě udělá radost, že? Ale Věrka je skvělá, byla tady v týdnu za náma. Na kafe dostali jsme krásný, dostal jsem tričko. Už jsem se zkoušel, Věrko, vezmu si na některý stream, je mě to, máš mě ve voku. Ale trošku se mnou zubnu, ale, ale pořád je to málo. <laughs> Ještě jich potřeba tak 100 kg No a to už, to už dám. Každopádně je to složitější s tím rádiem z auta. Jedni odborníci říkají, že ne. A mně bylo dnes řečeno, že se tomu pověnují. Hlavně, aby si pan ředitel Zaural přišel zkontrolovat ten můj budík. ta drzost. Oh. No. Proč za lži v čete mám platit? Není to zvrácenost? Píše 56 ke -sup, něco, kečup možná. Uh. Zase to tak složitý. Já se už do toho tady ne, ne, nechci zabředávat. Česká televize dělá spoustu věcí, které jsou dobré. Já jsem tady pochválil smysl pro tumor. Ten seriál podle mě byl skvěle natočený, skvěle zahraný, skvěle napsaný, odramaturgovaný. A já si takhle představu, představuju, představuju službu, tu veřejno právní, jo? tak si to trošku já představu. Ale je tam spousta věcí, které si říkám, jsou zbytečné a řada odborníků říká, že průšvih je, není v tom, co ta televize říká. Vy tady říkáte lži že nechcete platit za lži, ale pr jednak problém je v tom, co neříká. Lži, no tak redaktorka České televize řekne, že sbírka básní pana Zdechovského, když je nová, že zmizí z pultu, že se po ní zapráší. Lež jako věž, no tak nějaká Pipina chce pomoct prostě uh, Zdechovskýmu, tak tam se z ní snaží udělat hvězdu. Dobrý, je to lež, nevím, je to, je to neprofesionalita, Pořád newsroom leže, to víme, tak s tím počítáme a víme, že se díváme na pořad, který leže naprosto s přehledem, už jsme ho několikrát chytli za uši, že máme to černý na bílým a tak. A já už si na to tak nějak zvykám, ale zalžu určitě ne, ale platit za spoustu dobrých věcí, no, které tam taky jsou, to jako uznejte. V létě pustí chalupáře vždycky a to je dobrý to stojí prostě, za chalupáře přes léto. A nebo se chcete podívat na tu ČT4, nebo ČT4 sport, jak říká pan Holec, na fotbalové utkání Beton Horažďovice Sokol Velemín. Přece každé, to přece každý zajímá. No? Tak jednou uznejme, že, něco, že to není úplně tak, ale člověk by očekával, že tam budou pracovat jen ti nejlepší, že? A ono to Teď padá jeden po druhým ten jiné a Volner, no, Tak. Ale tak hlasujte tady hlavně. Počkejte, podívám se na průběžný. O, oh, 2813 hlasů. 2% je pro zvýšení a uh, 98 uh, je proti. Jo? Doufám, že si to tady ti tajtrlicí z toho českého hlasu na to podívají, na hlasování tady 3000 lidí. Dobrý večer všem lidem dobré vůle, jak Saverovi zvlášť. Uh, dobře, uh, pěkně. Pojďme se podívat na ukázku. Dejte nám teď Václava uh, Klause Pepo. Uh, prezident Klaus tady byl dnes ve vedlejším studiu. Natáčeli jsme už, představte si, 49. díl, pane prezidente. Jo, tak po vysílání podepsal několik knížek, pane prezidente, takže kdo bude chtít na e-shopu XTV a napište si do poznámky, že chcete podepsanou a paní produkční vám pošle podepsanou od prezidenta. Ale zase dnes Václav Klaus nesklamal, probrali jsme řadu Věcí, které mě samotně velmi zajímalo, zajímalo, a ke všemu se samozřejmě vyjadřuje po svým. A u, každé, u každého toho stanoviska, nevím jak vás, ale mě donutí o těch věcech při nejmenším přemýšlet. Podívejte se. V Rusku proběhly volby před pár dny a obecně já to čtu ve všech médiích, že to byly volby nedemokratické. Co si myslíte o volbách v Rusku? Tak volby v Rusku nejsou volbami naše, volby našeho typu. A jako opravdu, oni tam nemají systém politických stát našeho typu, oni tam nemají pluralistickou demokracii, prostě to je. Systém jiný a určitě ne náš a určitě my bychom takový nepřežili, nechtěli ho mít a podobně. O tom nemůže být sebe menších pochyb, ať, ať nikdo nikomu nevkládá do úst něco takového. Druhá věc je, nakolik Rusko v té své obří rozloze, nevím, sedminy nebo kolik země koule, jaký má mít systém a jak to mají řešit, to já jim nedovedu poradit. Nicméně náš systém to není a proto no comments, volby ho neřeší. Mm -hmm. Ale vlastně se stotožňujete tedy s tím, co říkáte, že klasické demokratické volby to nejsou. Určitě ne. Ale všude je naznačováno, že vlastně to, že Putin vyhrá nějakým podvodem. Já si nemyslím, že vyhrál podvodem, ale nevím o tom nic a nemám žádnou investigativní složku někde. Prostě nevím. Já si myslím, že v tom systému, ve kterém se Rusko odehrává, navíc válce, ve válce, kdy prostý občan Ruska má pocit, že je útočeno na podstatu Ruska, tak já bych skoro typoval, že 80% jakýkoliv prezident v Rusku dneska může dostat. Pojďme na tu Ukrajinu, protože teď sledujeme zprávy o tom, že Evropská unie zejména, myslím, že to připustil prezident Macron. Tak já svůj názor říkám prostě dávno opakovaně, už něm nic nového. Průlomového prostě říct si nemohu. Jsem plně přesvědčen o tom, že ta, válka, že ta válka se nedá ukončit válečně. Prostě jestli Rusko je tak silné, jak je, a Ukrajina bude dále podporována a více a více podporována tady z Evropy a Ameriky tak to nemá, podle mého názoru, volečný, volebný, eh, válečný vojenský výsledek. Mm -hmm. no ale... Ta, a mám pocit, že musí se začít dělat něco jiného a tím něčím jiným je příměří. a pak vyjednávání bez toho, aby každý den byly vražděni lidé a likvidovány obrovské obrovské hodnoty. Úplně nový díl 49. pořadu, pane prezidente, už je na xtv.cz. Prkněte na to. Ondřej Mrmek píše, dobrý večer, vše myslíte, Xavere, že se někdy dočkají svého vysílání na ČT i menšiny poslouchající extrémní metal? Třeba v Norsku je to běžné. A díky moc, zdravím. O, nevím, jestli je to v Norsku běžné. Pane doktore, co? V Norsku? Nevíte? No, pan doktor, jestli se dívá, tak mě napíše. Ale eh, skoro bych vám tady Řekl, že se asi nedočkají, <laughs> já teda nevím, co to je, ten extrémní metal no, a nebudu se raději pouštět do ně, žádného rozboru. Co říkáte na osvobození Ukrajince obžalovaného za vraždu roma v Brně? Já bych řekl prostě Brno. Martin, píš, nezaznamenal jsem, musím se podívat, co se o tom píše. No. Nedivím se už ničemu obecně. Zdeněk Červený s Volkylem, děkujeme Zdeňku. Dnes jsem poslouchala, že by hnutí stán mělo volit komisaře. Mě dost vyděsilo, že eurovolby nechá, pomyslela jsem, že ho volí ti, co mají největší zastoupení. Ne, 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 s tím eurokomisařem je to uh, úplně jinak a myslím, že už jsme zaznamenali, že už na tom byli nějak domluveni, pak to nějak padlo, že tak. Dokonce se mluvilo o paní, o té paní nerudové, takže tak. Eva Fialová, já zítra na Václaváku budu. No tak víš, skvělé. Už máte ušitý oblek na 6.4., píše Leona. Leono, nemám, až vidíte, to jste mě připomněla, já jsem to úplně pustil ze zřetele. A za prvé nemám a za druhé, ani tady nebyla paní Šička s panem Šičem na zkoušce. Říkají, že bude zkouška ještě obleku. On to nebude úplně oblek, pozor na to. <laughs> ale doufám, že tam budete, Leono, tak abyste to vůbec viděla. Bohužel do Prahy se nedostanu, neustála bych to, ale z poslední demonstrace se mi, se mi vyfotila eh, s, Xaverev, s Xaverem v autě. Jo, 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 to jak jste šli tady okolo XTV. Kamarádka vyfotila, fotila, jasný. Karla, Karla Barková píše, mě osobně velmi zklamal, jestli považuje udavačský pamflet v podání svého přítele Vondry za drobný lapsus. Na tom tedy nic znešeného není a byl by to konec přátelství. A co Kampelička to píše k panu, k panu Zahradilovi, asi? Marlano. Udavačský pamflet, která opravdu byla síla, jo. To, je, to si myslím, že pan vznešený, pan Vondra, disident, v úvozovkách šlápnul do hovna ve velkém stylu. Jan Wagner, jako koncesionář, děkuji Xavere za vaše vyjádření, respektive dotaz na generálního ředitele České televize, který jste excelentně formuloval na radě ČT 23. Jo, ten, tentokrát mě poplatku pročete, není líto. <laughs> Věrný divák, posluchač i čtenář. Pane Wagnere, děkuju a byl tady, byl tady, pan Duben u nás, tak doufám, že se někdy potkáme zase společně. A, a nebo s váma třeba, nebo už pojďte okolo někdy. Josef Mezulián, zdravím. Slováci zrušili koncesionářské poplatky financuje stát a bude kontrolovat ministerstvo financí odříznou pijavice návod. Otázka je, jestli od, opravdu odříznou pijavice, jo? No, ale nejenom na Slovensku, to už se děje v různých zemích, ve Francii taky, jo. No, bylo by to férovější, co si budeme říkat. Ale Jozefe, <laughs> jak to tady čtu, ten no, váš dotaz, jo? Trošku to zavání s pacákama, pozor na to. Eh... Blahopřeji k bopnání fanspage page a těším se na večer sedmého dne. Doufám, že to štu správně. Dlouho jsem neviděl, je Macha záchranář žije píše pan Pipiš. No doufám, že žije pan Mach. Asi zachraňuje, má to hodně. Jirka posílá 10 kanadských dolarů. Zdravím z Vancouveru, 40 mrtvých v moskevském divadle. Divadlo hoří přímo horor. Ukázky jsou na BBC. No, viděl jsem to v médiích. Co se, a prý se mluví o terorismu, no, jsem nějak četl. Spacer tady píše, 45 na boj z ČRO Proxavera. <laughs> to opravdu zavádí bojem trošku. To je velká pravda. Vlastní Tlustý byl dnes s paní Alex v podtrženo sečteno. A Alex samozřejmě excelentní, pan Tlustý excelentní. Mimochodem oba dva budou 6. dubna v Top Hotelu. Já se na to těším velmi a e, musím říct, že e, já se na to, já potrženou vždycky dívám. Jo? Je to pořad, který jsme si e, kdysi v XTV před několika lety vymysleli a na začátku jsme to nevěřili, potom e, se tam prostředila řada komentátorů, jo. E, myslím, že s tím začínal Ondřej Hejma, tenkrát v pozici e, komentátora skvělého a e, dneska v tom skvěle sedí i paní Alex, i, i pan Tlustý. A já se na to vždycky e, dívám s takovou jako, s takovou nostalgí. Jo? E, jako ne, když se tam střídáme, tak jsem tam pořád doma. Ale e, říkám, Alex jako byla dva a ona je v tom bezvadná. prostě Je v tom bezvadná, nemůžu si pomoct, podívejte se na ukázku. I dnes píše, nepřipomíná to moc Putina, znovu jsme u Putina, Macron vzbudil rozruch fotkami z posilovny. Tak ostatně není jediný, kdo se voda na fotit. No to je voda na mlín. To je ono pozornost. Francie má spoustu jiných problémů, stejně jako my, dokonce celá západní Evropa má spoustu jiných problémů. Ten základní problém je ekonomický upadek. Zhoršuje se tam životní úroveň, potřebují odpoutat pozornost. A myslíte, od že to stačí? Válka, fotka? válka. No válka, ta válka stačí. Uhum. To, že zachraňují Evropu před Putinem, teda oni to tvrdí, já si to nemyslím, já si myslím, že to zhoršují, to je přeci odpoutání pozornosti a myslím, že je to teď tak intenzivní, zejména protože se blíží evropské volby, bude zajímavé sledovat, jestli až proběhnou evropské volby, jestli dál budou takovými verbálními válečními štváči, jako zatím jsou. Prostě protože oni vědí, že na tématu chráníme vás nebo nechráníme vás, nebo dokonce to zhoršujeme, získávají velkou podporu, když to na všech ostatních tématech prohrávají. Ale paní Makronová říkala, že... Macron boxuje dvakrát týdně, aby jako podpořil sport před olympijskými hrami, které se budou konat v Paříži v létě. A tak vyprávět paní Makronová může co chce. Podstatný, je, jenom, podstatný říkám. je, že mu to prospívá. Kdyby mu to neprospívalo, to nedělá. Tak ostatně i český prezident se nechává často fotit a natáčet při sportovních i jiných volnočasových aktivitách, méně pak u těch a pracovních. Tak, tak to je vyzkoušeno. Ještě to chce fotky s mazlíčkama, pak to chce návštěvu materské školky, pak to chce nějakou medaili pro nějakou olimpioničku. To je všechno vyzkoušené, to funguje. To, a, děti, to jsou, a děti fungují? Děti, to jsou taky náhradní, te, ano, v vnoučátko na ruce, taky můžu přinést vnoučátko na ruce, když by to bylo potřeba. To je všechno vyzkoušené, to funguje, odvádí to pozornost, činí to ty lidi milými, podívej, je to chlapák, no, když se k tomu představíme, jak je velký, tak nás to nadšení pustí. <laughs> Ale na francouze to asi bude na některé fungovat. Tak podívejte se na Jde o výsledek Vladimíra Vladimir to bude možná to, tak trochu no, taky, taky, ano, ano, hraje hokej a bojuje no. s medvědem. A ano, ano, to je všude stejné. Oni jsou totiž lidi všude stejní. se, sečteno, už je to hotový, už je to připravený, už je to uveřejněný na... Uh xtv.cz, Ondřej Zajírku Masa posílá 20 kačku, Josef Mezuliany, ještě když budeme v těch spacácích spolu a pan holec navrh, nemůžu trpět v lepší společnosti. <laughs> Díky za to. Rob Bobošik, 6. dne v to botelu, pardon, jo jasný, už tomu rozumím. zbyněk červený, o, zdravím vás z Egypta ani zde nemají nejlepší, nejpopulárnější a nejprodávanější knihu pana Zdechovského. No teď už hledáme, prosím vás, tu přeloženou knihu poezie pana Zdechovského, co chce být zase europoslancem na vyloženě extrémních místech. <laughs> a jak to vypadá? Žádná sbírka do pana Zdechovského, do žádného jazyka přeložená nebyla. Je to čistokrevný Podvod, jo, prostě nevěřte tomu, no, je to lidovec. No. Tak, já vám tady ještě hážu odkaz na deníček. Teď uzavřu, uzavřu uh, dnešní anketu nebo hlasování, chcete-li. Uh, ptal jsem se vás, jste pro zvýšení poplatků za českou televizi a český rozhlas. A tak já to tady ukončím už vidím, že jak to dopadlo, že hlasovalo přes tři tisíce lidí, což je úžasný, a 97% z vás nejste pro, to znamená odpověděli ne, 2% odpovědělo, že ano, a 1% jako vždycky je ztraceno v překladu, to budou nějaké ty desetiny. A teď je potřeba, aby to viděli soudruzi z Českého rozhlasu a taky z České televize a tak, jo. no. No, hlas lidu, nemůžu si, nemůžu si pomoct. Ještě než vám pustím poslední ukázku, tak uh, řeknu, že ještě nevím, jak to bude v neděli. <laughs> Napínavý. A, ale dám vám vědět třeba na uh, facebookové stránce Xaver Live, pro jistotu si ji zafajfkujte. A... Mm, No, tady píše Jarka, Jarka, kdo to hlasování pošle do parlamentu? Chtělo by to, chtělo by to. A eh, buď to se tady něco dít bude nebo nebude, ale spíš bude. Já poděkuju v této chvíli partnerům. Eh, jednak eh, manerům, jo, byl tady Aldo s Peťkou, pokecali jsme výborně. Vy, kteří jste, eh, vy, kteří máte vstupenky na 6. dubna, tak eh, ať máte klasickou stupenku anebo tu VIP, tak vsadím dolar proti fazoli, že ochutnáte manerky, budou tam hostesky, z manerou hostesky a budou chodit a budou nám nabízet manerky. tak to můžu prozradit. To ale není to překvapení, hostesky, krasavice. Jo, tak jenom abyste na to mysleli, jo. abyste si třeba po cestě nekoupili manérky. Děkuji, Grand Café, Grand Pomlčka Café. .cz, jo? naši dodavatelé od začátku, pan Tesař, náš kámoš. A, a pleteme si. Pokud znáte někoho, kdo plete, tak mu doporučte tuto stránku. A teď, a, přátelé, včera jsme natáčeli další díl pořadu Moc peněz s Robertem Vláškem. To no, tam jedná jako velmi zajímavá okolnost, protože pan Vlášek vysvětloval, jak to bylo a jakým způsobem vlastně putoval a neputoval, až se nakonec ztratil, no jak jinak, ten český nebo národní zlatý poklad nebo státní, to je jedno, ono se tomu v různých dobách říkal různě. A nakonec to vypadá, že to někdo jako zatáhnul, no ale tak to je, ale on to má docela dobře, pan Vlášek vysvětleno. Na ten pořád moc peněz se podívejte třeba během víkendu, protože budete překvapení. Já jsem některé věci opravdu kolem toho vůbec nevěděl, ne, neviděl, netušil. Takže ukázka teď. V roce 1922 už tam bylo 19,9 tuny zlata a nějakých 5 tun stříbra. V roce 1925 už bylo 40,8 tuny, vidíte, jak to narůstalo poměrně rychle. 29, v roce 1929 2 tuny, a 15.9.38 v těch kritických časech vlastně naší republiky jsme měli 96,6 tuny. Takže relativně hodně a to zlato bylo umístěno tak, že Beneš a vláda tehdy se báli toho válečného konfliktu a báli se, že o to zlato bychom mohli přijít, kdyby ten nepřítel sem jako pronikl tam, kde bylo uloženo v Praze třeba to zlato. Protože ten, ten válečný plán byl takový, že vlastně se budeme bránit a stahovat se směrem na Slovensko, takže by mohlo k tomu dojít. Takže vlastně větší část toho zlata byla umístěna v zahraničí, ve Švýcarsku, na dvou účtech vlastně. Jeden účet byl Bank of England a druhý bylo BIS, Banky pro mezinárodní Bylo Tam fyzicky? Bylo tam fyzicky, tam leželo to zlato fyzicky. Jo, ale bylo ještě tam, k tomu, i rozumím. No. Bylo, bylo, tam fyzicky. Konkrétně to bylo 28,3 tuny na účtu vlastně BIS a 26,8 tuny jakoby na privátním účtu Národní banky Československé v tom Švýcarsku tam. Takže v Praze bylo jenom nějaký 6,3 tuny. No a potom po okupaci ten osud byl velmi, velmi jako tragický, protože po té okupaci 4.3.1939 na německý nátlak Národní vlastně banka naše, Československá, nebo ta bankovní rada převedla 14,5 tuny na účet říšské banky. To byl první krok. Tam bylo samozřejmě zřejmé, že to je pod nátlakem, ta bankovní rada nejednala svobodně samozřejmě, a velmi smutné je, jak s námi naši spojenci pracovali, bývalí teda spojenci v té době už, protože vlastně ta bankovní rada informovala zastupitelství Velké Británie a Francie, že tak činí pod nátlakem, aby zamezili předání toho, toho zlata, což byla vlastně krádež. No a ti naši spojenci s tím neudělali nic, to zlato se skutečně převedlo. Byl z toho později obrovský skandál, protože vlastně nějaký investigativní novinář tehdy s tím přišel s touhletou informací o Velké Británii. Bylo z toho velké pobouření jako veřejnosti. Winston Churchill to později označil za druhý mnichov, finanční mnichov, že to je obrovská ostuda. Takže teprve potom se zablokoval zbytek toho zlata a vlastně to zlato potom bylo používáno za druhé světové války pro financování naší vlády a naší armády ve Velké Británii. Opět zajímavé, my jsme platili tím zlatem vlastně ponožky, rakve, když to tak řeknu, zbraně a tak dále, všechno, skutečně všechno. A když to za to došlo, tak nám Velká Británie poskytla úvěr abychom mohli dál za ní bojovat. Robert Vlášek a pořád moc peněz. No tak, nový díl je na světě. Luděk Petrov tady píše ještě s boukilem. Zdravím vás, k Xavere, a přeji vám pohodové dny, Luďku. To my taky přejeme do velké bíteše, že jo? Začíná víkend, přeji hlavně zdraví, no to, je, to se mě týká teď. Těším se na další váš deníček, který mě opravdu zaujal. Zdravím vás, Xavere, už jich moc nezbývá. U těch denníčků, to já teď přemýšlím, co s tím. Já už si říkám, teď je dneska za chvilku, za 10 minut bude premiéra novýho deníčku už 32. A já si začínám říkat, teda jako co, co teď? <laughs> jako co přece, až, až, jich bude 90, tak přece to nemůžu opustit. Tak a třeba ještě mě to přestane bavit. Um, napište mě, Přátelé, jestli jste na mě dnes poznali, že mám horečku, to by mě zajímalo. Nevím, doufám, že nemám covid, ale jsem jako úplně nepoužitelný, tak raději si ten stream nebudu zrovna spouštět. Doufám, jsem tady úplně moc nekoktal, neblábolil, protože to typuju na takových 39. A já teda nejkratší cestou frčím do postele a budu se to snažit nějak rozchodit. Škoda, škoda že já nepiju tohle, to je tady na horečku dobrý. Jo? No. Ten, jo, je to tady vidět, ta slivovice od pana Umlaufa. Tak pište někdo, Zlatou horučku píše Marian Mihalo. Je to na mě vidět nebo není? <laughs> Děkuji k za váš čas, přeji brzké uzdravení. No já si zatím nepřipouštím, že jsem nemocný. Je třeba se ráno probudím bez horečky, ale je teda jako teď fakt blbě. Takže jsem to tady s váma přežil. Myslím, že jsem od vás taky tady pochytal nějakou energii. Takže za to děkuju. Ještě jednou vám tady dávám odkaz do chatu, na který když kliknete, tak se dostanete, dostanete rovnou na dnešní deníček. A nic jsem nepoznala, píše babička Mary. Tak to mám, milá babičko Mary, velkou radost. A pozdravujte v Hračanech. Doufám, že nepletu ani ty místa. Luděk Petro, velká bítež. Babička Mary, Hračany, hospodě. Hračany, ale vedle tišnu, a nemyslím tady Hračany, Petra Pavla, Pavla Petra, nebo jak to je. Takže já vám teď popřeju tak hezký víkend. A... Držím vám palce, jsem rád, že držíte palce vy mně a běžte se podívat na deníček. Já jdu zales do postele a budu se snažit, abych se ráno probudil a byl zdravý. V tuto chvíli ve 22 hodin a 21 minut v pátek 23. března 2024 mám pro vás poslední dvě slova. Dobrou noc.